kategorii mužů se na třetím místě umístil s výsledkem 215 ran po třech kolech hráč Itálie Federico Elli. Na druhém místě se s výsledkem 214 ran po třech kolech umístil hráč České republiky Martin Příhoda. Vítězem turnaje a zároveň mistrem PGA České republiky ve hře na rány se po výsledcích 69 ran v kole prvním, 71 ran v kole druhém a krásných 65 ran v kole třetím, celkem 205 ran, stává Ondřej Lízer.